Ez a volt működik. Szóval kamáj. Musi te megvihrál. Říkám, tyhle, to tam nezmačuje ten plyn a prostě... Hele. Mě než to napadlo, jak oni skončí zrovna, ne? Paďa vždycky střihne zatáčku a helma mu spadne do zádu. Jsou některý závodníci, co stačí i mávat. Teď jsem si vzpomněl na Terku, jak jsem jí tam předjížděl, Terka se koukala na Páťu. Ale ho šumatra. To strhnu z kapesního tejto. Linduška tam někde. Špatně si řízený.